Jo, máte taky tu barvy. Já si ze mě sranu. To tam děláš ksicht, jo? Jo, však je to originální, ne? Prostě to vyšlapeme, no. A však je to originální, nikoho to nenapadá. Nikdo neříká, že to není originální, když jsem zvědavý, jak ten ksicht. Tak Páťa, tady máš jednu botu. Dobře bude vypadat. Tak jako má... Takže, no, tak pojď jeden. Počkej, máš tady nebo tam? Nemá začít. Tady no, někde. Kde je prostě oval. Kromě našich matek, které jsou tak oběžaly. To malý kůžek člověka. No, a to je Bude mít hodně široký ksich. To má vlasy, hele. Bude tenhle bude hodně široký, bude to... Bo už mi to zachází. Hoši, mám malovat ty. Dobrý. Hoši, potřebuji barvy.